Vítám vás u dnešního videa, jak jinak než AI prakticky. Dnes se společně podíváme na to a připomeneme si některé nástroje, které můžeme využít. To znamená, podíváme se na to, jak využít více nástrojů a to efektivním způsobem. To znamená, pokud někdo neumí programovat nebo se tím nechce zabývat a nechce si to všechno nastavovat, tak se zkusíme podívat, jestli by to šlo nějak obejít nebo jestli existují nějaké nástroje, které by nám s tím pomohly. Prvním z takových velmi zajímavých nástrojů je určitě Pinocchio. To znamená Pinocchio, pokud si jej stáhneme nebo celým jménem Pinocchio Computer, je nástroj, který nám umožňuje instalovat různé AI modely. Jak vidíte, mám jich tady poměrně dost nainstalovaných. My se dnes zaměříme nejdříve na E2 F5 TTS, takže když si to otevřeme a dáme tlačítko Start, tak nám ho Pinocchio spustí. Úplně stejným způsobem si ho skrz Discovery můžeme nainstalovat. To znamená, předtím, než se nám objeví Start, tak tam máme mít Install. Ono se nám to automaticky nainstaluje. Potom v terminálu dáme Start, ono se nám to spustí, napíše nám to, na jakém portu nám to běží a potom to můžeme otevřít v našem prohlížeči. Tak, takže už nám to startuje, už nám to nahrává modely a už nám to běží na localhostu na portu 7860. Ono nám ho to často i zkusí otevřít, to znamená, když bychom tady šli do WebGUI, tak budeme mít WebGUI, ale můžeme si ho otevřít i v browseru. Můžeme to tady udělat spíše z browseru. Tak, takže uděláme to. Z browseru víme, že je to tedy 127, 78, 60. Máme ho tady, tak si to zvětšíme. Dobře vidíme. A o čem tedy tady ten F5 TTS je? No F5 TTS model, neboli F5 Text-to-Speech model, je jeden z prvních modelů, který umí takzvané zero-shot klonování hlasu. Co to znamená? To znamená, pokud my máme nějaký hlas, tak my nemusíme ten model trénovat, dělat nic takového. My si jednoduše jen nahrajeme nějaký testovací hlas. Musíme si ho teď pustit, co tam vlastně je. So this is test recording, which I can use for E5 TTF, and let's see if it can emulate my voice and have some fun. Super, takže jsme viděli, že to je nějakých 13, no optimálně 15 vteřin zvuku. A teď tedy máme hlas, který chceme klonovat, asi můžeme napsat text, který by to mělo využít. Tak najdeme short text about AI, podíváme se třeba tady, skopírujeme si tady ten text, takže to jenom uděláme Ctrl+C a dáme Ctrl+V. Takže tady máme Artificial Intelligence Technology allows computers a tak dále. Nemá vůbec smysl vybírat E2, protože F5 model je mnohem pokročilejší. Tady pod Advanced Settings, s čím je dobré si pohrát, je většinou tady zvednout rychlost, ale většinou se pohybujeme okolo 1 nebo 0,9. A ve chvíli, kdy tohle všechno máme udělané, tak my stiskneme Synthesize a asi nás nepřekvapí, že v rámci Pinocchia, když do něho skočíme, tak nám probíhá nějaké generování, takže vidíme, že se něco stalo, že nám to vypsalo něco, vrátíme se zpátky. A tady už vidíme, že nám to tady vytvořilo něco. Tak pojďme si zase poslechnout, co to vytvořilo.
A je to nějakých 40 vteřin, to si potom můžeme vzít a budeme si s tím hrát dále. Tak ale pojďme si poslechnout, co to vytvořilo. Artificial intelligence, AI technology allows computers and machines to simulate human intelligence and problem-solving tasks. The ideal Tak vidíme, že to něco zvládlo vytvořit. Ještě než se pustíme dále, tak tady ten tool umí takzvaný multispeech. A zase je tady vysvětlené, jak to dělat. Ve chvíli, kdy máme multispeech, tak my si tady napíšeme, jaký je ten speech type, vložíme zase ukázku do 15 vteřin a tak dále. A těch způsobů řeči můžeme vložit více, to znamená normální, veselá, smutná a tak dále. To vložíme a potom můžeme napsat, že normálním se má říct tohle, překvapeným hlasem se má říct tohle, šeptáním se má říct tohle a tak dále. To je další věc, co to umí, co můžeme vlastně udělat. A samozřejmě umí to i dva mluvčí. To znamená, pokud bychom si tam vytvořili dva mluvčí, tak je můžeme označovat i takhle a můžeme si udělat jednoduše dva mluvčí. Potom tady máme voice chat. To je pokud bychom měli AI a chtěli bychom si povídat. Tak, ale dost už o F5 TTS. Takže teď máme vygenerovaný nějaké to audio a chceme s ním něco provést. Tak pojďme se podívat, co s tím můžeme provést. Takže další nástroj, do kterého skočíme, bude Face Fusion, což je nástroj pro klonování. Jednak umí lip-sync, jednak umí vylepšit obraz, umí udělat face swap a tak dále. Je to asi nejpopulárnější nástroj pro face swap. Já mám vlastně Face Fusion, takhle vypadá to prostředí. Na to se podíváme za chviličku. A když máme teda zvuk, tak zkusíme udělat takový základní lip-sync. S tím nám pomůže Canva, protože my si s pomocí Canvy vygenerujeme, když se podíváme tady do složky, jednoduše řečeno 41 vteřinové video, když bychom si ho dali sem, jenom bychom se podívali, snad se nám to podaří, tak si prostě vygenerujeme takhle z fotky 41 vteřinové video. Tak jenom v rychlosti ukážu, jak to vypadá. Jdeme se do Chromu. Tak a tady vidíme, že máme prostě 41 vteřin stejné video. To budeme potřebovat kvůli lip-syncu, protože Face Fusion si s tím neporadí, on potřebuje, aby to bylo video. Takže máme tady tohle video, to je mimochodem obrázek, který jsme vygenerovali v jednom z předchozích videí. A my teď půjdeme do Pinokia. V Pinokiu si zastavíme tady tu aplikaci, půjdeme do Home a otevřeme si Face Fusion a tady dáme zase, stáhli bychom ho, nainstalovali, potom se nám objeví možnosti ho spustit a my dáme Run Default. Teď tomu dáme chviličku a jakmile to doběhne, tak budeme schopni to spustit. Tak už se nám to startuje, načítá, dáme tomu chvíli. Tak a už ho máme nastartovaný. A teď, když to máme nastartované, tak uděláme zase jednoduchou věc. Půjdeme na ty stránky, kam nás to posílá, takže přeskočíme zpátky do Chromu. Tak, přeskočíme do Chromu, děláme si refresh, máme tady Face Fusion, to, co jsme viděli. Na Face Fusionu si pustíme lip-syncer a jako source si zvolíme ten náš vygenerovaný zvuk.
Tak, dejme tomu, že použijeme tady MP3 test. Jako target si zvolíme to naše video. Tady bychom udělali jednoduchou věc, sice my si můžeme i snížit tu dálku, dejme tomu na nějakých 800 frameů. A uděláme jednoduchou věc, tady si povolíme všechny ty exekutory, ať nám to běží na grafické kartě, dáme start a on se nám rozběhne. Tak, už se nám rozběhlo, už se něco děje. Teďka mu dáme chviličku, ať to zprocesuje všechno. Tak a vidíme, že už se nám to zprocesovalo. A když se teď podíváme, co nám to vytvořilo, jenom v rychlosti. So this is test recording, which I can use for E5 TTF, and let's see if it can emulate my voice and have some fun. Tak, takže jsme viděli, že tímhle způsobem můžeme dělat lip sync. Co je důležité si uvědomit, že z bezpečnostních důvodů to rozmazává tady tu oblast rtů, takže potom, když vlastně skončíme s lip syncerem, tak si nahrajeme, respektive uložíme si ten náš output, odtrhneme lip syncer, zatrhneme face enhancer a skrz face enhancer potom vylepšíme to rozmazání a opravíme ten obličej. Když jsem to zkoušel zatrhnout obojí, tak to nefungovalo tak, jak mělo, takže nejdřív uděláme lip sync, uložíme si video, nahrajeme si ho zpátky do Face Fusion, použijeme Face Enhancer, ten nám to opraví. Nicméně, jak jsme viděli, tak to vypadá neúplně optimálně, protože nám to jenom tady hejbe rty, ale nehejbe se obličej, což není úplně optimální. Takže jako vždy přeskočíme zpátky do Pinokia, zastavíme si Face Fusion, který toho umí mnohem více, ale smyslem bylo teď jenom vám ukázat, co to dovede. A použijeme další aplikaci, která se jmenuje Halo. Tu si jenom v rychlosti pustíme a ukážeme, takže když odstartujeme Halo, tak Halo je model, který nám na základě zvuku je schopný udělat animaci. Existuje ve dvou verzích, Halo 1 a potom Halo 2. V našem případě teď vyzkoušíme, nebo teď načítáme Halo 1, protože má Gradio GUI, takže my si ho můžeme spustit, už nám naběhlo zase klasicky 7860, tak přeskočíme zpátky do Chromu. Takže přeskočíme zpátky do Chromu. Jenom se v rychlosti podíváme tady na Halo. Takže Halo vypadá asi nějak takto a tohle je, co dokážu dělat. To znamená, my mu dáme obrázek, dáme mu zvuk a ono nám z něho udělá něco takového. A potom existuje jeho verze 2, která ještě provádí upscaling a zvládá i velmi dlouhá videa. No tím, že je to poměrně výpočetně náročné, tak by trvalo velmi dlouho, než bychom to rozchodili. Takže už jsem si to pro vás připravil. Tady se jenom v rychlosti podíváme, že nám to opravdu běží. A vypadá to asi nějak takto. Takže sem dáme obrázek, sem dáme audio a prostě to spustíme a ono nám to potom vygeneruje to, co chceme. To vygenerované potom vypadá nějak takto. So this is test recording. Tak ještě mě nechte zapnout zvuk. A podíváme se teď postupně na Halo 1, potom Halo 2 a potom Halo 2, když na něm zapneme i upscaling. So this is test recording,
which I can use for E5 TTF, and let's see if it can emulate my voice and have some fun. If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye? Takže vidíme, že AI modely už se posunuly opravdu hodně daleko a že už dokážou vytvořit i něco takového. Takže tady jsme viděli halo a teď ještě úplně poslední věc a ta bude o tom, že si ukážeme takzvaný Facebook. Takže pustíme Facebook, který nám umožní si skrze portrait vymodelovat obličej. To znamená slavný model Advanced Portrait, který vlastně animuje obličej, tak někdo ho trošku předělal a my ho můžeme využít k tomu, že můžeme změnit výraz obličeje. A my už si tady přeskočíme do Chromu a už se nám to načetlo, takže se podíváme na 80 to běží. Vypadá to takhle, musíme si vybrat fotku, takže zkusíme si vybrat třeba tuto fotku. Je to trošku zmenším. A teď, když vlastně klikneme sem, tak on nám, jak vidíte, otočí hlavou, ale protože ví, jak má vypadat ta fyziologie, tak nám samozřejmě zachovává ty proporce. Takže pokud člověk potřebuje jenom nastavit nějak toho svého avatara, tak není problém. A když si potom dáme show landmarks, tak samozřejmě můžeme měnit, jestli má otevřené, zavřené oči, můžeme měnit, jestli se usmívá. Takže vidíme, že si s tím můžeme takhle pohrát. A rozhodně je to zajímavé, protože když si potřebujeme jenom něco rychle změnit, výraz obličeje na vygenerovaném obrázku, tak Facebook nám s tím pomůže. Samozřejmě to stejné jde potom udělat Comfy UI. Takže tak, byla rychlá přehlídka toho, jak můžeme využít Pinocchio AI, které nám ty modely nainstaluje, jak ty modely můžeme společně propojit a využít je. Samozřejmě těch modelů, které Pinocchio AI nabízí, je ohromné množství, takže nezbývá než zkoušet, hrát si, což vám vřele doporučuji. A mě už teď nezbývá nic jiného, než vám popřát, ať se máte jak nejkrásněji můžete a budu se na vás těšit zase příště. Tak se zatím mějte úžasně.